jako nebylo úplně jako asi ideální. Ahoj, já jsem Eliška, mám 11 let a bydlím v Lese nad Labem. Ráda chodím do Art House Atelier, kde se učím nové techniky s paní Sibajovou. K malování používám akrylové barvy, suchý pastel, tuš, akvarel a olejové pastely. Zúčastnila jsem se soutěže jménem Jičín město pohádky. S tématem tady je Krakonošovo. Můj největší úspěch byl, že jsem ilustrován zatím nevydanou knížku jménem Kocouří deník. Do budoucna bych chtěla prodávat své obrazy v galeriích a na výstavách. Hele, takže teďka tady jsem tě našla tu bílou a teď si tam takhle uděláš takový jakoby oblouček, takovou nepřesnou tečku do toho oka ze zhora. Jo? Ruku hezky kolmo, ať se trefíš, opři se malíčké. Dobrý, ano, tak. A dotknout a nadzvednout ruku. Výborně, bezva. A ještě můžeš u nosu. U nosu taky takový jako kolečko, jo? Já jsem měla přední šinčíkovou a ta byla i na nástroj. Tady můžete vidět všechny moje obrázky. Tohle je můj nejoblíbenější obrázek koně. Koně se malovala suchými pastely. Tady můžete vidět zátiší z pomeranči, kterým se malovala akryly. A tady můžete vidět můj nejúspěšnější obrázek, který se malovala špachtlí a akrylem.